Do hry nám přidali tohle krásný SBCčko o Pelého. Tak jsem ho musel udělat a kolem Pelého nám dneska kolo štěstí vybere klasický tým podle promokaret. Minule jsme začali od útoku, tak tentokrát začneme od brány. A já si přeju jediný, ať tam zase nemáme spoustu bronzáků jako v tom minulém videu jsme si. No a do brány budeme nějakého shapeshiftera a tady já vím, že je Kyle Walker. Kyle Walker už je koupený a já jsem zvědavý, jak bude čapat. No a my už jdeme na pravýho obránce. A pravý, ale ne, proč, prostě zase pravý bejček, nebo spíš ne pravý bejček, zase prostě bronzák v obraně, proč? No a já jsem sem hodil Ramseyho z Liverpoolu, má 7-8 pace, 56 defending, paráda. Na prvního stopera prosím ne nikdo, kdo by byl bronz. No a bude to... Food Fantasy, pokud se nemýlím, nejsem si úplně jistý. Ano, je to Fantasy Food a co tady máme za stopery? Ruben Dias, no tak to si nabídneme. Aha, on není na trhu, on byl asi jako SBCčko, nebo prostě nepadá. Tak se prostě koukneme, co tady máme. Škriňár, Toprak, Miller, Saliba, no tak to je jasný. Salibo, já tě zdravím, vítej v týmu. No a Salibův kolega na stopera tady bude. No jasně. Naštěstí s tímhle už máme zkušenosti a tak víme, že tady máme našeho dobrýho bronzáka, tím je Koumetio. Začíná se z něj stávat celkem klubová legenda. Kolo štěstí už nám ovšem vybírá levýho bejčka a levej bejček tady bude... Food Birthday to vypadá, je to tak, je to Food Birthday promíčku, jak jsem kouknul, co tam je. Jo, tady jsou Zinčenkové, no tak to bereme Zinčenka samozřejmě. A já samozřejmě chci toho Zinčenka, který má pětkový skilly. Takže Zinčenka už je v týmu a má tady docela solidní Premier League. První střední záložník. To bude měňavec. Měli jsme už nějakého měňavce na středního záložníka. Já s tím popravdě nejsem úplně jistý, ale tady Anthony Martial, no tak to samozřejmě chceme. Anthony Martial, 72 000 coinů, 9-7 rated karta a opět pokračujeme v té Premier League a jdeme na jeho kolegu do střední zálohy. A jeho kolegou tady bude, to bude ikona, hele, to bude nějaká ikonka. Minule jsme měli mít Patrika Vieira. No a teďko vezmeme to primovýho, když ten prime vypadá, že je normálně dražší než ten Trophy Titan. Opravdu je to tak, každopádně prime Patrick Vieira, 90 000 coinů, vítej v týmu. No a střední ofenzivní záložník tady bude z Proma, to vypadá Food Birthday, no tak se jdeme i hned mrknout, co hezkýho tady budeme mít. A já už tady vidím Bernarda Silvu, no tak pojď mi, to je krása, je tady jeden jediný na trhu. To je šílený, jak už je ten trh úplně prostě mrtvý a vyprázdnej, ale chápu to. Důležitá pozice, hrotový útočník. No tak to jsem zvědavej, kdo tady byl na hrotu, protože na LKčko jsme tenkrát měli Bapého, ale na hrotu to nevím. Tady je Harry Kane nebo Cody Gakpo, no tak podle toho, kdo bude levnější, ten přijde. Cody Gakpo 95 000 coinů, ale mně došlo, že on tady nemá ještě Liverpool, takže tady bude totálně mimo souhru. Ale to nám nevadí a my už jdeme na posledního hráče v dnešním videu a to bude PKčko. A PKčko tady bude Tocka, zastav se, ano, to je Tocka, let's go. No a já tady pořídím Mohameda Salaha za 80 000 coinů. Salah, vítej v týmu. A takhle teda vypadá tým, který se postavil díky kolu štěstí prom vedle Pelého. Tentokrát jenom dva bronzáci, ale oba dva jsou v obraně, což není moc dobrý. Máme tady 9 hráčů z Premier League, jednoho z holandské ligy a jednu ikonu. No a my s tímhle týmem jdeme do víkendové ligy. A ty nezapomeň hodit like, odběr plus zvoneček, že každý večer tady vychází nové videa. A samozřejmě příští pátek už vychází první content z EAFC 24. Já jsem potkal Čecha, první zápas, to není možný. On má Aki Volkra, Kulibaly, Rice, Kapdevi a Marchizio Regan, Gabriel Jesusem, Kunku, Mudrik, Begem. Solidní týmeček, ale počkej, my máme docela špatnou kameru. Cody Gakpo na zelenou, Cody Gakpo, druhá minuta, vedeme 1-0. Budu tady skipovat, hrajeme přece jenom proti Čechovi, takže nechci, aby si myslel, že jsem nějak toxic nebo že slavím, OK? Ale Pele, 9-9, Pele, 9-9, Pele, 9-9, Pele, Pele, to je jasná penalta, jasná desítka, Pele tady byl favlovaný. No a Pele, levej horní vingl, on tam skočí, to byl jasný, Kyle Walker výborně vyrazil. Bernardo Silva, Anthony Martial, má pětkový skilly, ne, nemá jo, aha, Mohamed Salah, dobrá rána, ale těsně nad. Je, týpek mi to nahrál, Mohamed Salah na červenou, to není možný. A týpek mi to znova nahrál, tak ti děkuju a tentokrát to nedám na červenou, ale nenatajmoval jsem to vůbec, Mohamed Salah se štěstím, 2-0 vedeme. Gabriel Jesus, Nkunku, Kyle Walker si připisuje první zákrok a i druhý, ale Mudrik už tady dá góla, 2-1 sníženo. Mohamed Salah na Pelého a Pele běží sám. Pele na zelenou, 3-1 a naše hlavní hvězda tohoto videa dává gólíka. A hele, opět Pele běží sám, Pele,
Pele jenom se vyhní, Pele zakončuje do prázdný brány, 4-1 pauzička, ale vypadá, že to nevypíná, ne, my pokračujeme dál? Ne, tak on se asi uklik. Máme tady RQčko a kamaráde, pokud tady to video vidíš, tak GG, děkuji za zápas a omlouvám se. Druhý zápas, Donnarumma, Córdoba, Lucio, Capdevi a Marquisio, Florenzi, Bellingham, Ginola, Mbappé, Dybala, no tak to je hodně dobrý tým. Kylian Mbappé, 1-0 prohráváme. Dobře, Vieira na Salaha, Salah pojď. Ježíš, ten Salah je hrozný, já měl zjít toho Buka a Saku. Bernardo Silva, Salah, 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 týpek mluvnul, ale tak, máme celak na zelenou, srovnává na 1-1. Náš bronzák Remzi nahrává tady Chakpovi, Anthony Martial, je to na přední, on zrovna uhnul, ale tady to chtělo ještě chvíli počkat. Tohle je průšvih, David Ginola, ten půjde, dobře Zinčenko. Tak, tady je Kylian Mbappé a to asi nechytíme. Kylian Mbappé, Mbappé, dobře Walker, mluvnul jsem na zadní. A tam střela taky letěla, výborně Kyle Walker. Tady to sebereš, Volkře. Seber si to, ne, tak Patrick Vieira nakonec. Koumetio, výborně na Pelého. Pele, ustřílej, Pele, Donnarumma vyráží na roh. Bernardo Silva, to udělal hezky. Mohamed Salah, lobuje na zelenou, Donnarumma, výborný zákrok, Pele, snaž se, to je škody. Ale počkej, Salah, ještě jedna šance, Salah, on má pětkový skilly, ten Salah, to jsem ani nevěděl. To kdybych věděl dřív, tak to využívám víc a Mohamed Salah, nádherný gol po elastiku. No tak to pome, Mohamed Salah má pětkový skilly. Hele, on je úplně vyhrál, jako Mind Games, jak mě to přečet. Pele, pojď sám, Pele, chlape. Pojď sám, dej to na tu zadní, Donnarumma, ty seš nějak moc dobrý, hele. Anthony Martial, opět Mohamed Salah na předního tyčku, 3-1 vedeme. Tady přichází pauzička, Mohamed Salah je výborný. Přišlo tady RQčko a my tak máme druhou výhru, let's go. Donnarumma, Disasi, Ruben Dias, Capdevi, Kessi, Alvarez, Gabriel Jesus, Diaby, Odegaard, Nkunku, Klaus. No ale náš Pele jako zatím moc se neukazuje, spíš tady září ten Mohamed Salah. Koumetio dostal jesle, naštěstí týpek nahrál zádu, Odegaard střílí a i tak prohráváme 1-0. Koumetio tady dostal velice solidní jesličky, ale Salah na Pelého, Pele se krásně obtočil, Pele, 1-1. Pele tady naprosto vyvrací moje slova o tom, že není moc vidět, ale on to udělal opravdu nádherně. Ale Remzi, dobře Remzi, ale jak si zatancoval bronzáček tady. Pele, jedno. Wow, to je škoda Pele, ale výborně tancuje Pele. No, tak tady to je průšvih. Koumetio, je to na tobě. Týpek nechce zamotat, a to se mu povedlo. Wow, Saliba stečoval, Walker vyrazil a roh pro soupeře. Pele. Donnarumma, já tě fakt proti sobě nemám rád, ale ještě Pele, Salah, ještě, kdo to je, nevím, kolik tam teď bylo šancí, ale ani jedna neskončila gólem. Pele na Salaha, Salah, to je penalta, ano, Coru mě tahal a Disasi je tady viníkem, provinilcem a my máme další penaltu v tomhle videu. První jsme nedali a tu druhou, tentokrát dáme, Pele se nemýlil, nádherná šibenice. Diaby versus Koumetio, Walker chytá. Koudy Chakpo, Pele a Pele se uvolnil a Pele už peláší. Pele to udělal krásně, Pele zakončení na zadní, vedeme 3-1. Pele totálně doopravdy vyvrátil všechny moje slova a hate. A pokud se nemýlím, tak v tomhle konkrétním zápase dává hat-trick. Vieira na Salaha, Salah se opět skvěle uvolnil. Salah, týpek mi uhnul, ale on se vrstinu vrátí ten Donnarumma a výborně to vychytal. Pele, bohužel. Vieira, Pele, reverse elastico, Pele, tyč. Koudy Chakpo na Pelého, Pele. Pele, šajtlí, Ježíši Maria, to je dřevo ten Pele. Sice tenhle zápas je trik, ale tohle nedat, to je jako lehce umění Pele, hele. No a rázem tady může být snížení o jednu branku. Diaby jde sám, Diaby střílí, nakončuje na zadní a je sníženo. Tady to mohlo být teoreticky 4-1 ARQ a místo toho je to 3-2. Martial, Pele, dej tam hlavu, to mohlo být tak hezký. Tak tenhle ten zkus byl ale extra třída, to byla extra třída a tenhle ten zkus taky, ale tenhle ten taky, a teď tady máme jednu velkou zkuzovanou. Ale a náš, ano, Koumetio. Koumetio, pojď. Ano, Koumetio, to je beat, za žlutou výborný zákrok. Tam to smrdilo jako solidním breakem 2-1. Mohamed Salah se tady s ničím nepáře, Salah, šibenice, 4-2 vedeme. Mohamed Salah je taky výborný, musím říct. Koumetio, pojď tam.
Tak Komety ho bohužel dohrál. Tady asi nemůže přijít nic jiného než druhá žlutá karta. Bylo to riskantní, ale věřil jsem mu. No a Komety ho dostává druhou žlutou kartu. Bohužel, chlape, ale děkujeme ti za výkon. No a pozor, Diaby, další zkus tentokrát zvládnutej. Di Natale, zatáhni ho, Di Natale. Di Natale snižuje na rozdíl jedný branky, ale tady to už snad nesrovná. Mohamed Salah na Pelého. Pelé, 5-3, hotovo, vyhráli jsme, Pelé to zakončil. Paráda, 3 zápasy, 3 výhry. Hodně solidní výkon od tohoto týmu a Pelé v posledním zápase celkem zazářil. Dostal kritiku a potom teprve začal hrát. I tak tady můj zápasu byl, ale Mohamed Salah, což je docela neobvyklý, když Pelé měl 4 góly, tak měl stejně horší hodnocení než právě Mo Salah. No a já doufám, že se vám dnešní video líbilo, takhle teda vypadal tým kolem 9-9 Pelého z SBCčka. Ještě nám tady vyjde jedno video s kolem štěstí a to bude kolem 9-9 Kyliana Mbappého, který je taky v SBCčku, takže se máte na co těšit. Pokud se vám video líbilo, zapomeňte hodit like, odběr plus zvoneček, protože každý večer vychází nové videa. V popisku máte odkaz na Hero Hero, kde už vychází rady a triky, trading tipy a spoustu dalšího o EAFC24. Plus pokud budeš členem našeho Hero Hero, tak máš speciální Discord, kam dáváme různý tipy, líky a td. V popisku máš ale odkaz i na můj Twitch streamu, Twitter, Instagram, tak určitě nezapomeň hlavně na ten Twitch dorazit, protože od pátku tam budeme mít pořádný pack opening. Teď už je to ale fakt všechno, děkuju vám moc za vaši podporu. Mějte se krásně, ahoj.